Ahoj, já jsem Bartix a dneska bych vám rád představil nový objektiv, který jsem si koupil. Jedná se o teleobjektiv Tamron s ohniskou vzdáleností 70 až 300 mm se světelností 4 až 5,6 s vestavěným stabilizátorem obrazu. Když se podíváme na krabici, všimneme si, že celý název objektivu je Tamron SP 70 až 300 mm f4 až 5,6 DIVC USD. Tyhle ty značky vám hnedka vysvětlím. SP znamená Super Performance a je to, jakoby značí to nejvyšší řadu objektivů od Tamronu. To znamená, že ty, co mají vlastně v tom názvu SP, tak jsou ta vyšší řada bez SP. Bez SP jsou to ty základní jakoby objektivy. 70 až 300 mm je jasný, to samozřejmě označuje ohniskovou vzdálenost. Já mám verzi pro Nikon a mám ji na APS-C snímači. To znamená, že tam to při přepočtu na kinofilm dělá 105 až 450 mm, což už je jakoby celkem dlouhý objektiv. U Canonu to bude dělat ještě o maličko něco víc. Samozřejmě ten objektiv jde použít i na full frame, kde to bude těch 70 až 300. F4 až 5,6 nejnižší clona, možná nastavitelná 4 na ohnisku 70 mm, 5,6 na ohnisku 300 mm, s tím, že tam to potom postupně jakoby mezi tím stoupá. DI je zkratka, která označuje, že je objektiv vhodný pro digitální zrcadlovky. VC zkratka Vibration Compensation neboli stabilizátor obrazu a USD zkratka ultrazvukového zaostřovacího motoru, který tam nazývá Ultrasonic Silent Drive, který musím říct, že je relativně dobrý. Potom tady máme číslo modelu, je to teda nejnovější model A005N verze 2, průměr filtru 62 mm pro Nikon. Kdybych se kouknul do krabičky, tak kromě objektivů je tu samozřejmě manuál a vesměs asi věci kolem záruky. Jo, jsou tu záruční podmínky, záruční listy, brožurka 5letý záruky. Dneska tam od letošního roku, myslím, že od března dává 5letou záruku na svoje objektivy, což je super. Tady mám potom už certifikát vytisknutý na 5letou záruku, který je přímo už jakoby na moje jméno a na sériový číslo objektivu. Vevnitř krabice dál už nic není, už tam byl jenom objektiv zabalený takový folii. Co se týče obsahu balení, kromě objektivu najdeme v balení sluneční clonu takovouhle relativně velkou, je vykrojená, což znamená, už nám to hnedka říká, že přední člen se neotáčí při ostření ani při zoomování, což je super. Clona má to drážkování proti odleskům světla, musím říct, že je celkem solidní. I jakoby zpracováním je dost taková tuhá, není to žádný malinký kus plastu, ale je opravdu z tvrdého materiálu. Co se týče objektivů, ten teda se dodává samozřejmě se zadní a přední krytkou. Vlastně potom je akorát zalepený tady to okýnko, kde vidíme zaostřenou vzdálenost. Jinak není v příslušenství nic jiného. Docela mě mrzí teda, že nedali pytlík k němu. Třeba Sigma pytlík dává. Tamron tam na to zapomněli, respektive se na to asi vykašlali. Když se podíváme na samotný objektiv a jeho rozměry, tak šířku v nejširším bodě má 81,5 mm. Délku takhle v nevytaženém stavu bez této krytky, bez té vrchní krytky a bez filtru, který už tam mám nasazený, je 151 mm a kousek. Samozřejmě s tím filtrem je to o trochu víc ještě. Pokud nazoomujeme na 300 mm, bude to ještě o něco víc. Odhadem, teď neměřil jsem to, ale odhadem o nějakých dalších 5 cm, možná 6, je to delší. Samozřejmě s nasazenou sluneční clonou, ať takhle v transportní poloze, jo, s větší šířkou objektivu, samozřejmě nasazená jakoby standardně, tak zvětší tu dílku mnohem víc.
ve vytaženém stavu pak typuju něco kolem 30 cm i ze slunečním clonou. Když se podíváme na konstrukci, ta se mi zdá celkem v pohodě. Objektiv je z plastu, ale celkem dobrýho materiálu. Má takový ten povrch jakoby tečkovaný, jako mají právě třeba těla od Nikonu. Jo, tak to k sobě tak nějak ladí. Dělá se teda jenom v této černé barvě. Tenhle ten pruh je takový jakoby zlato-bronzový, dá se říct. Objektiv je celkem těžký. Na to se připravte, má 765 gramů, což už není málo. A po delším focení, jakoby z ruky, už je docela znát, jo. Když vlastně ještě je takhle vytažený, tak je to docela nápor. A na takovouhle hmotnost už jakoby bych tam kolikrát si představoval i možná ten stativový kroužek, protože když ho člověk dá na stativ, tak prostě táhne hodně dolů. Hlavně na to dlouhý ohnisko táhne prostě celý foťák dolů. Je potřeba mít dobrý stativ, na levný stativy toho ani neskoušejte dávat, protože ten stativ ho neudrží. Jo, těch 760 gramů je dost, sice to není hmotnost, který mají 2,8 objektivy, takovýhle ohniska, ale pronese se. Když se podíváme jakoby detailnějc na to, jak vypadá, tak tady nahoře je pogumovaný široký zoomovací kroužek. Je tu napsaná stupnice 70, 100, 135, 200 a 300, kde vidíte teda na kolik máte přibližně jakoby nazoomováno. Přední člen se neotáčí ani při zoomování, ani při ostření, což je dobrý, když chcete použít polarizační nebo přechodový filtr. Ostřící kroužek jde úplně v pohodě stuha. Občas teda fotil jsem s ním jeden den a přišlo mi, že se tam dostává celkem bordel. Objektiv není utěsněný proti prachu a vlhkosti a jelikož jakoby má celkem dlouhý ten chod toho zoomování, tak tady tudy bude do sebe nasávat celkem dost bordelu. To samé, jak říkám, v případě toho ostřícího kroužku, dneska, když jsem ho ráno vytáhl z brašny, tak prostě mi přišlo, že tam drhne nějaký prach v tom. Jo, teď už je to dobrý, ono se to odsaď jakoby dostalo, ale přece jenom se tam nějaký bordel bude dostávat, takže utěsněný není, dosahá, když se ho neberte, nikam na déšť taky ne. Jo, přece jenom to není úplně jakoby, fakt jakoby drahý objektiv a ty většinou prostě to utěsnění nemají. Když se koukneme do toho okýnka zaostřování, vidíme, že minimální zaostřovací vzdálenost je 1,5 metru, možná něco málo pod 1,5 metru. Výrobce udává teda 1,5 metru, přesně jsem to neměřil, teda nedokážu říct. Ostření má celkem dlouhý rozsah, ale díky tomu ultrazvukovému motoru objektiv ostří celkem rychle. Jak už jsem říkal, průměr závitu pro filtr je 62 mm. Tenhle ten bajonet, co mám, je teda nikoňácký. Tyhle ty kontakty se mi moc nelíbí, teda přijdou mi takový jakoby dost titěrný a kolikrát, jakoby, když nasazuji jenom tu krytku, tak mi přijde, že v nich jakoby docela jakoby rachtá, že tam někde dřou. Jo, jinak bajonet je kovovej, ale zase není utěsněný. Jo, nemá tu těsnící gumičku. Popsaný v podstatě všema těma jejich různýma zkratkama, je tu Ultrasonic Silent Drive, je tu redukce vibrací nebo stabilizace. Na straně potom tady najdeme dva přepínače, jeden na přepínání ostření automatického manuálního a jeden na vypínání a zapínání stabilizátoru. Přepínače například oproti Nikon objektivům jdou relativně zlehka, takže dávajte bacha, ať si to při nějakém třeba ostření nepřevnete. Díky samozřejmě tomu ultrazvukovému motoru jde doostřovat ručně, to znamená, že nemusíte přepínat, prostě ten autofokus lze dolazovat ručním ostřením. Co se týče vnitřní konstrukce, tak objektiv je tvořen 17 optickými členy ve 12 skupinách, což je, si myslím, celkem dost. Jeden člen je XLD, to znamená Extra Low Dispersion, druhý, jakoby jeden další je LD, Low Dispersion,
Díky těmhle členům má objektiv relativně jakoby solidní optickou kvalitu a dost dobře se vypořádá s chromatickou aberací a i prostě na jakoby i kontrastní jakoby scény zvládá úplně v pohodě bez toho, aby se tam ta aberace objevovala, což teda chválím. Stejně tak dobře si vede i v protisvětle. Jakoby k té optické kvalitě nemám co vytknout. Jak už jsem říkal, nebo jak už je napsané na krabici, nejnižší clonový číslo je 4 na ohnisko 70 a 5,6 na ohnisko 300 mm. Na tyhle nejnižší clony je objektiv trochu měkčí. Je potřeba trochu přiclonit v podstatě, ale stačí maličko a začne to být ostrý jak břitva. Jo, na těch 70 to stačí opravdu od čtvrt clonového čísla, to začne hodně jakoby být ostrý. A když na těch 70 zacloníme na 5,6, tak už je to úplně v pohodě. Jo, opticky si myslím, že je opravdu hodně solidní ten objektiv. Když se ještě vrátím k té cloně, je tam klasická 9-lamelová irisová clona, která jakoby dělá moc pěkný bokeh. To rozmazání pozadí je na slušný úrovni, nejsou tam žádný hnusný tak nějaký obrazce nebo tohle, je to moc pěkný, líbí se mi to. Ostatně koukněte na nějaký jakoby ukázkový snímky z tohohle objektivu, uvidíte, jakoby, že ten bokeh je opravdu moc pěkný. Pro doplnění ještě uvedu nejvyšší clonový čísla, které jsou 72, respektive 45 na ohnisku 300 mm. To by bylo takhle asi k té optické kvalitě. Naposledy, co se asi sluší jakoby zmínit, je, že poměr zvětšení na ohnisku 300 mm je 1:4, to znamená, že se nejedná o žádný makroobjektiv a i dohnat to předsádkou nebo mezi kroužkem asi by to chtělo trochu přidat, jakoby. Kdybyste s tím chtěli to fotit makro, a to si myslím, že v případě předsádky buď relativně zhorší jakoby tu optickou kvalitu, v případě mezikroužku sníží tu světelnost natolik, že jakoby třeba na hmyz nebo takhle to asi opravdu už nebude. Na rostliny ze stativu asi jakoby by se tím fotit dali díky tomu dlouhému ohnisku, fakt, tak jakoby naprat tam nějaký mezikroužky, tak si myslím, jakoby, že by to šlo, ale primárně to k tomu určení samozřejmě není. Takže jakoby žádný makro od toho nečekejte. Co se týče toho použití, skvěle je samozřejmě na nějaký wildlife, nebo spíš teda nějakou zoologickou nebo takhle, nebo občas blízko nějakého ptáčka. Super je na portréty, protože samozřejmě má, díky tomu, že má relativně dlouhý ohnisko, tak má velmi malou hloubku ostrosti, že na portrét je opravdu jakoby docela dobrý. Samozřejmě spíš na ty exteriérový, protože málo kdo má v ateliéru třeba 12 metrů místo, aby mohl odstoupit a fotit na ty vyšší ohniska. Ale i tak jakoby portréťák skvělej, samozřejmě hodí se na různé sporty, díky stabilizaci si to můžeme dovolit i v tom trochu horším světle. Když se vrátím k té stabilizaci, ta je dost slušná, bych řekl. Co se mi moc nelíbí, nebo na co nejsem zvyklý z nikoniáckých objektivů, je, že je relativně hlučná. Ty motorky, ty stabilizace jakoby vydávají takový nepříjemný skřípavý nebo takový divný zvuky, jakoby sice je to na chviličku, než se to rozjede, ale občas to tam prostě zaskřípá a to se mi teda úplně vyloženě jakoby nelíbí, ale na obranu můžu říct toho, že ta stabilizace funguje perfektně. V podstatě jakoby, když na něco zamíříte, obzvlášť znáte to teda na to nejdelší ohnisko, tak prostě ten obraz úplně zamrzne. Ten se ho posouvá snad jakoby na tom dlouhém ohnisku, mi přijde, kdyby se posouval o centimetry a vyrovnával i větší jakoby třeba klepání ruky nebo tohle, a udělat s tím rozmazanou fotku na to nejdelší ohnisko, jakoby když se budeme bavit o nějakém rozumném čase, je umění. Zkoušel jsem to a udržel jsem 80 na těch 300 mm relativně v pohodě. Jo, takže
jakoby je fakt, že třeba některá tam občas mázne si ta fotka, ale ta 80 se tam dá udržet v extrémních podmínkách samozřejmě, jo. Ne, že by se to dalo dávat pořád, jo. To se samozřejmě jakoby nedá a chce to spíš teda jakoby ty časy kratší, přece jenom jakoby je to dlouhý sklo. Ten stabilizátor teda jakoby funguje bezvadně až na to vrčení. Co se týče ostření je celkem rychlý a řekl bych, že je i rychlejší než u setových třeba Nikonů, jako třeba kterým teď natáčím, je setový 18 až 105 mm, tak oproti němu je to ostření rychlejší. Je rychlejší, je tichý, je tižší než u Nikonu. V podstatě dá se říct, že není vůbec slyšet. Jo? A je dost rychlý. Není tak rychlý jako třeba u Elkových Canonů samozřejmě, nebo u nějakých úplně špičkových jakoby, objektivů, ale je dost rychlý a tam nemusím pochválit za ten jejich ultrasonický motor. Oni ho vlastně používají v tomto objektivu úplně poprvé, pak ho teda používali začali ho potom používat teda v té 2.8 verzi tohoto objektivu, který je teda 70 až 200, ne 70 až 300, a používají ho teď i v těch krátkých základních zoomech, ale musím říct teda, že je velmi solidní ten motor a povedlo se jim to. Občas teda přeostřím úplně dopředu a úplně dozadu zpátky, ale to jakoby je spíš teda otázka těla, než to objektivu, jo. Ten ostří přesně. Nezaznamenal jsem jakoby žádný back ani front focus. Jediný, jak jsem říkal, je teda, že na těch úplně nejnižších clonách, respektive na těch nejvíc otevřených clonách, je to trochu měkčí. Znamená, že se může zdát, že je to rozostřený, ale když člověk trošičku, fakt jenom maličku přicloní, tak úplně v pohodě a ten obraz už je opravdu ostrý jako břitva. To bychom měli teda i zaostřování, stabilizaci. Včera jsem s tím objektivem udělal nějakých asi 500 fotek. Vlastně mám ho doma jeden den. Musím říct, jakoby, že opticky vypadala většina z nich fakt dobře, jakoby, teda když už jsem ze začátku mi chvíli trvalo, než jsem ho osahal, než jsem zjistil, jak mu clonit, protože opravdu jakoby to chce trochu na to přijít, to znamená, nekupte si ho den předtím, než pojedete někam na safari, nebo někam do zoo, kam pojedete jednou za život a určitě si ho minimálně den, dva osahejte a udělejte s ním hromadu fotek a vyzkoušejte si různé clony, abyste zjistili, jakoby, na kterých to opravdu kreslí a hlavně je to ostrý nejlíp. Jinak, jak už jsem říkal, tu optickou kvalitu musím teda pochválit, ta je, dá se říct, výborná. Nebo na objektiv tady v té cenové kategorii určitě hodně dobrá. Ne, nadarmo teda ten objektiv vyhrál několik ocenění a myslím si, že za ty peníze, které jsou momentálně, já jsem ho teda koupil na megapixelu za 9980, mám pocit, to znamená v podstatě jakoby dá se říct 10 000, tak si myslím, že je úplně v pohodě. Na to, že teda stojí o nějakých 20 až 25 000 míň než 2.8 verze, která tý 70 až 200, která podle jakoby těch recenzí, co jsem nějak tak četl a prohlížel, jakoby na těch nízkých clonách stejně jakoby trochu měkne ta kresba, nebo trochu víc ještě než tady u toho. To znamená, že tam jakoby asi ten optický rozdíl úplně takový není. Samozřejmě pokud tu světelnost potřebujete, tak je to důležitý, ale pokud vám úplně o tu světelnost tolik nejde, jakože tady ten stabilizátor to dožene prostě a je to celkem jakoby solidní a dá se fotit na ty další časy, tak bych jakoby vůbec nelitoval koupit tohleto. Jo, samozřejmě pokud máte 35 000, kupte 2.8, že jakoby ta světelnost je asi vždycky tak nějak nejdůležitější. Co ale bych chtěl říct, že nekupujte ty úplně levný.
ty úplně levné Tamrony a Sigmy, co stojí kolem těch 3,5 tisíce bez stabilizátorů, tak spousta na fórech nebo tak v poradnách se dočítám to, že jakoby jo, dá se to v podstatě i ty sporty s tím fotit, při nejhorším to pokropíte kontinuálním zaostřováním a ono se to prostě 1 z 10 fotek třeba ostrá bude. Což to možná asi jo, ale za prvý mám to teda přidělá hodně práce, což teda některý lidi řešit nemusí a třeba je jim to jedno, jakoby, jo, když se probírají 70-80 fotkám, které jsou úplně stejné a vybírají z toho jednu ostrou. Někomu to třeba vadit nemusí, ale věc druhá je, že ta optická kvalita je nesrovnatelná. Ty objektivy levní prostě kreslí špatně. Jo, v podstatě úplně i ty nejlevnější setové objektivy, jako jsou třeba 1855 od Nikonu, tak kreslí mnohem líp než ty 3000 Sigmy a Tamrony. Jo, takže tam vím, že jakoby třeba spousta těch hlavně začátečníků nemá prostě 10 000 na to, aby koupilo objektiv, ale myslím si, jakoby, že se vyplatí radši spíš šetřit a koupit něco takového, pokud teda chcete teleobjektiv, jakože teleobjektiv chce asi každý ze začátku, tak kupte něco takového, nebo respektive kupte přesně tohle, protože tenhle ten objektiv je opravdu dobrý a nekupujte ten levný. Protože časem ho stejně budete měnit. Pokud teda budete chtít nějaký ambice, jakoby dělat nějaký pěkné fotky a nejenom se probírat milionem rozmazaných fotek, který vám z toho prostě vyjdou. Takže já už teďkon asi dál už vás ničím dalším zatěžovat nebudu. Půjdu ho teda nasadit na tělo a půjdu ještě udělat nějaký fotky, abych ho ještě pořádně prošel. Potom, když tak do komentářů hodím nějakou galerii nějakých vybraných, co jsem s tím udělal. A když bych to měl shrnout nakonec, objektiv za slušný peníze s velmi dobrou kresbou, pokud se naučíte clonit, s perfektní stabilizací, která je jenom trochu hlučná, ale přitom velmi účinná, s perfektním nebo s relativně výborným zaostřovacím motorem, který neuslyšíte ani když budete natáčet video, tak vám nebude řvát do mikrofonu. Zaostřuje rychle, což je u teleobjektivů hlavně pro sport nebo pro to zvířectvo dost důležitý a celkem dobře vypadá. Nevýhodou je vyšší hmotnost a celkem jakoby velký rozměry. Dávajte si na to bacha, protože třeba já jsem měl, co mám malou brašnu Love Pro Nova 160 AV, tak do té se mi sotva vejde. Na těle se mi tam nevejde, musím ho sundat. A vejde se mi tam jen tak, takže dávejte bacha na to, abyste potom ho měli vůbec v čem nosit. Ta hmotnost, ale to je úděl prostě těch teleobjektivů. Rozhodně to nevyřešíte tím, že koupíte Sigmu za 3000, která váží polovinu. Jo? Protože tam nedostanete tu kvalitu. Takže naposledy teda, co bych chtěl ukázat, já jsem takhle trochu nahnut. Naposledy, co bych chtěl ukázat, je tohleto, to jsem si koupil u Megapixelu s objektivem, je to čistící set. Super věc. Je to přímo od Megapixelu, dávajte dohromady. Stojí něco přes 300. Myslím, že asi 350 korun. A v tom balení je útěrka z mikrovláken s logem Megapixelu na utírání předního členu nebo tak, otírání celkově. Je tam vyfukovací balónek, který při výměnách objektivů se hodí vyfoukat ven ten prach, protože jakoby někde nějakou útěrkou matlat na ten vnitřní člen objektivu, nedej bože dovnitř do foťáků, jakoby se moc nevyplácí a nakonec je tady teda lens pen, který má na jedné straně tenhle ten jemný štěteček, kterým se dá oprášit právě jako je třeba ten vnitřek toho objektivu trochu. Na druhé straně má takový to
leštítko, skvělý na odstranění otisku prstů, třeba z předního členu, z filtru, nebo tak. Jo, rozhodně se to hodí a to pokud máte, jakmile máte prostě jakoby víc objektivů, tak si rozhodně něco takového pořiďte, minimálně třeba aspoň ten balónek, protože je potřeba ten vnitřek udržovat v čistotě. Takže to by bylo asi všechno. Já děkuji za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak ho lajkněte. Čekejte, možná, že zase další nějaký takovýhle pohledy na fototechniku, i když nevím jak často, protože teď mě tenhle objektiv trochu jakoby stál peníze, takže nevím, kdy budu kupovat něco dalšího, budu muset zase chvíli šetřit, ale třeba se něco naskytne a když jo, tak to na mém kanále určitě uvidíte. I když jo, nedělám recenzi, ale myslím si, že aspoň takovýhle jakoby ucelený pohled na ten objektiv v češtině hlavně, jelikož takovýhle video tady myslím, že není ani, nejsem si jistý, a myslím, že v češtině žádný takový není, tak si myslím, že se hodí, takže doufám, že jsem jakoby někomu třeba pomohl s výběrem a odradil ho od kupování těch levných teleobjektivů. Takže díky moc za shlédnutí, mějte se hezky, dobrý světlo a foťte s náma.